Opět je tu čas pro vaše středočeské noviny. Vítejte u jejich dalšího dílu. Už čtvrtý ročník oceňování nejúspěšnějšího spisovatele proběhlo tentokrát v Benešově v Muzeu umění a designu. Oceněn byl autor básnické sbírky poezie Stébla. V prostorách Muzea umění a designu v Benešově byl slavnostně vyhlášen nejlepší středočeský spisovatel uplynulého roku. Literární cenu Františka Hrubína tentokrát získal Michal Černík za básnickou sbírku Stébla. Je to v podstatě vyznání k životu. Vyznání ke všemu, co člověk měl rád, co má rád, nad čím dumá, co se ho dotýká. Je to filozoficko-básnická zamyšlení. Jak Michal sám řekl, velmi škrtal, čili ta úspornost, to, jak se celý život propracovával k tomu jednoduchému výrazu, tohle dílo reprezentuje. Proto jsme ho ocenili. Pro ten prostý výraz, který oslovuje to lidské v člověku. Cenu, která nese název po předním českém spisovateli Františku Hrubínovi, udělili Klub českých a slovenských spisovatelů společně s vedením Středočeského kraje už po čtvrté. Tak literatura, vlastně písmo, psané slovo patří od nepaměti, patří k nějaké kulturní vyspělosti národa nebo vůbec civilizace. Takže samozřejmě je to známka určité úrovně. To, že si vážíme někoho, kdo něco umí, je přirozené a měli bychom to dát najevo. Byl jsem u vlastně všech 5 nebo 4 ročníků této soutěže a vždy mě překvapilo, co zajímavých lidí v našem kraji máme. V rámci slavnostního předání ceny za literární dílo proběhl v Benešovském muzeu umění a designu také doprovodný program. Nechyběla třeba živá hudba nebo recitace z tvorby laureáta ceny Jiřího Klema. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Než vám nabídneme další reportáže, podívejte se na sestřih krátkých zpráv. 5 milionů korun chce letos rozdělit Středočeský kraj vlastníkům lesů na obnovu lesních porostů. O příspěvek na hospodaření požádalo 160 subjektů s celkovými požadavky ve výši bezmála 8 milionů korun. Žádosti přicházely od jednotlivců, soukromých společností i z měst a obcí. Jde hlavně o zvýšení druhové rozmanitosti lesů, protože smrkové monokultury vymírají a jde přitom asi o 60% plochy našich lesních porostů. Rada Středočeského kraje schválila výkup a bezúplatné nabytí pozemků pro stavbu severní části obchvatu v Jílovém u Prahy. Pokud záměr schválí i zastupitelé, pak by pozemky mohly být vykoupené na konci února a následně by mohly pokračovat přípravné práce pro stavbu. Obchvat Jílového u Prahy už se souvisí se stavbou dálnice D3, která je v současnosti jednou z hlavních dopravních priorit Středočeského kraje. Středočeský kraj se hodlá připojit k projektu Ministerstva práce a sociálních věcí, ve kterém bude pro seniory vytvořena pro případ nouze karta první pomoci. Ta bude obsahovat zdravotní údaje o jejím majiteli, včetně kontaktů na praktického lékaře a osoby blízké. Senioři si kartu budou moci umístit na viditelné místo v bytě. Složky záchranného systému tak v případě nouze budou mít potřebné informace rychle po ruce. Střední odborné učiliště společného stravování v Poděbradech slavilo 70. V rámci oslav dostalo 5 zaměstnanců školy zvláštní ocenění za přínos k rozvoji školy. Samozřejmě nechyběla ani číše, vína a kulturní program. 70, to už je nějaké číslo. Právě tolik let už existuje Střední odborné učiliště společného stravování Poděbrady. Toto významné jubileum si proto v sále Kongresového centra Kolonáda připomněli všichni, kteří se podíleli nebo podílí na fungování učiliště. Naše škola nabízí opravdu už 70 let učňovské obory a gastronomického směru, i když zpočátku tady byly i skláři a k dámské krejčové, potom došlo samozřejmě ke spoustě změn a zůstali jsme vyloženě škola, která je zaměřená na obor kuchař, číšník, cukrář, pekář, byly tady kdysi i prodavačky a ještě nástavbové studium společné stravování. Vedení školy připomnělo významné milníky z historie školy a ocenilo práci pedagogů, ať už bývalých, tak i současných. Promítán byl i propagační film o činnosti školy. Oslavy navštívilo i vedení Středočeského kraje, který je zřizovatelem učiliště. Tyhle obory patří k tomu pohostinství, které ve středních Čechách má velmi dobré jméno a z bran škol vycházejí
šikovní absolventi, kteří jsou připraveni do praxe. Úspěšným praktikem je například absolvent Lukáš Formánek, který se už několik let věnuje cateringu. Škola mi dala hodně do života, naučili jsme se v Praze na cateringách toho spoustu a v dnešní době toho využívám tím, že jezdím na cateringy a děláme s rodinnou firmou catering tady po okolí. Mě to baví, ale je to hodně časově náročné, takže člověk tomu musí obětovat hodně a mít tu práci rád. Oslav se účastnili i současní studenti. Ti se ale rovnou chopili práce a ukázali, jak zvládají praxi, když na oslavě zajišťovali přípitek a občerstvení. Jan Varga, Televize Praha. Ve Slaném pořádali taneční ligu. Tato pohárová soutěž se konala již po čtvrté a soutěžilo se v latinskoamerických i standardních tancích. Nad akcí převzal záštitu starosta města. Samba, cha-cha, jive, rumba, paso doble, waltz, tango a další tance ovládly městské centrum Grand ve Slaném. Konal se tady už čtvrtý ročník taneční soutěže Pohár královského města Slaný. Párů máme tady zhruba 250 a tancujeme v kategoriích juniorských a mládežnických a je tady i liga taneční, kde tancují ty nejlepší páry z České republiky. Je to všechno zajímavé, jsou tady nejlepší páry a je to krásný vidět ty děti a mládež, jak tancují a je to fakt krásná akce, kterou ve Slaném pořádáme. Přihlášeno do taneční ligy juniorů a mládeže v latinskoamerických a standardních tancích bylo přesně 245 párů ve 14 soutěžích. Taneční liga se konala pod záštitou starosty města Slaný. Mě na ní je hrozně blízký to, že je zaměřená na děti a mládež a že je tady poměrně hodně kolektivů nebo hodně závodníků. Jaký je váš vztah k tanci, váš osobní vztah? Já jsem chodil samozřejmě do tanečních, dokonce jsem chodil 2 roky po sobě, protože mě to skutečně bavilo, takže já tanec mám rád, ale spíš v té rekreační podobě. Akci pořádá Český svaz tanečního sportu. Mezi spolupořadateli je Gepardo Group, Tanec Kladno, Město Slaný, Středočeská divize ČSTK a Středočeský kraj. Středočeský kraj je určitě rád, že vůbec takové v dnešní době takové akce ještě někdo organizuje a pořádá, takže vnímáme to velice pozitivně. Já jsem hlavně v první řadě překvapen, co v dnešní době mládeže dělá tanec. To jsem si nemyslel, že mezi mládeží ten sport je takhle populární. A co bych jim popřál, samozřejmě, aby u toho vydrželi co nejdéle nebo nejdéle a aby to pro ně po celý jejich sportovní život byla jenom zábava. Pohár královského města Slaný patří už k tradičním a hojně navštěvovaným akcím. Soutěžit se o něj bude i v příštím roce. Blanka Holoubková, Televize Praha. Příbram má novou skoro 2 kilometry dlouhou inline dráhu, která vede také okolo Nového rybníka. A v nově budovaném sportovním areálu najdete také třeba skatepark či workoutové hřiště. Bruslaři na inlinech, lidé na kolech, koloběžkách, odrážedlech nebo skateboardech. Ti všichni mohou využít novou inline dráhu okolo Nového a Fialova rybníka v Příbrami. Několik set metrů od té inline dráhy se nachází sídliště, kde je obrovská hustota obyvatel a všechno jsou to lidé, kteří na večer, pokud nechtějí samozřejmě sednout do auta a někam jet, tak moc doposud neměli kam jít, než to teď budou moci se jít vysportovat. Nová příbramská inline dráha má délku 1800 metrů a její převýšení je 31 metrů. Na inlinech tak průměrný bruslař dokáže zajet jeden okruh zhruba za 9 minut. Náklady na výstavbu tohoto okruhu se vyšplhaly přes 11 milionů korun. Tak nějak organicky zapadá do celého toho, do té myšlenky, do té ideje toho sportování kolem Nováku, Fialáku a těch velkých nádrží. Právě areál Nového rybníka se doslova mění před očima a najdeme tu řadu sportovišť. Různá skákadla, houpačky a ta lanová dráha, kterou snad také konečně doděláme. Nový skatepark, který je jeden z nejlepších v České republice. Je tam workoutové hřiště, je tam volnočasové hřiště, aby si na zahrání si fotbalku nebo košíkovou. Celkově vzdušnou čarou tu byl taková páteř, která má 7 kilometrů. V areálu si ale přijdou na své i ti, kteří upřednostňují odpočinek a relax. Lukáš Kubát, Televize Praha. A to byla poslední reportáž dnešního dílu Středu českých novin. Těšíme se na viděnou příště.